Takže, jak jsem říkal, koronavirus je pokračování Hongkongu. Hongkong byl iniciován samozřejmě Velkou Británií. Velká Británie má samozřejmě zastoupení v obou těchto skupinách. Tak jako Spojené státy mají zastoupení v obou těchto skupinách. Věcí je, že 1. května byl označený jako kritický den, nebo zlomový den pro vývoj ekonomiky. Trumpovi byly poslány analytické studie vývoje krizové situace. Pokud do 1. května se nerozjede americká ekonomika a světová ekonomika, alespoň krok za krokem, tak nebude pak možno se navrátit do momentálního statusu, který máme dnes po dobu 15 až 20 let. Ten pád bude tak významný. Otázka je, do jaké míry tahle studie počítá s možností vypustění historického zlata asijského staršovstva, které je pod kontrolou určitých skupin v Londýně, kteří nejsou navázáni na žádnou z těchto skupin. Jsou to originální templáři, nemají nic společného s tím, co reprezentují dnešní templáři, kteří jsou kontrolováni Vatikánem. Vatikán nebo Řím zlikvidoval originální zakladatel bankovnictví a templářského řádu ve 13. století 1307. Pátek 13. Proto máme taková pověra 13. pátek, když se něco špatného stane. Nestane se nic špatného 15. A pátek 13. byla likvidace templářů s francouzským králem Filipem a papežem, protože templáři získali obrovskou moc, kontrolovali bankovnictví, tenkrát vytvořili kontroly bankovnictví. K tomu se ale postupně ještě vrátím, protože budu mluvit o Notre Dame v některých ze svých sérií a taky o historii financí. Takže 1. května, pokud se nerozjede ekonomika, tak bude krize půjde dolů, stáhne celý svět. Takže když pozorujeme momentálně ten boj, že demokraté s Faucim se snaží zablokovat, aby Trump rozjel ekonomiku. Trump reprezentuje tuhle skupinu na pódiu, tak je zcela evidentní, že chtějí dosáhnout toho, aby jejich cíle byly realizované ekonomickou krizí. Jejich cíle asi nebude možné realizovat vojenskou krizí, o co se snažili v různých krocích, jako například Ukrajina. S tím se plánovalo, že budou použité miniaturní nukleární zbraně, což jeden byl použitý na Donbasu, vyhodili mini-nuke. Dále Putin jim to nedovolil, rozpoutat globální válku. Pak samozřejmě Sýrie. V Sýrii to bylo to samé. Já jsem říkal, že IS byla vytvořena a sloužila zájmům téhleté skupiny a možná i téhle. Ty návaznosti nejsou jednoduché rozpoznat a prolínají se. Lidé jsou v republikánské straně a jsou pro Trumpa a mnozí jsou taky proti Trumpovi. To samé tady v Británii. Samozřejmě evropské královské rodiny, anebo taky globální světové královské rodiny jsou provázané. Královské rodiny vytvořily systém,
který se nazývá M1, co znamená Majesty 1. Takže královské rodiny pracovaly na systému Majesty 1. K tomu se z některých svých videí vrátím. Takže role královských rodin samozřejmě historických hraje roli. Oni nejsou na pódiu politickém, ale mají svoji moc. Nikdy se jí v podstatě nevzdali. Takže to je bez debaty. Takže tenhle ten boj je velmi symbolický a dynamický. Když si představíte, že tahle ta skupina vypustila koronavirus, tahle ta skupina převzala vítr z plachet, začala kontrolovat situaci. Odpověď na to je blokování rozjetí ekonomiky, takže oni se snaží získat kontrolu zpátky. Takže je to jako šachová partie. Samozřejmě, když člověk jako rozumí, co se děje, tak je to úžasné sledovat, i když je to samozřejmě smutné, ale jednou člověk pochopí kroky a návaznosti, které probíhají, tak může číst jejich karty a tahy a předvídat a chápat události. Ne takým způsobem, jakým nám samozřejmě média prezentují, protože média nemohou prezentovat pravdu a skutečné události přímo způsobem, jako například Česká republika vyhrála nad Finskem v hokejovém zápase 2-1, který proběhl včera večer, anebo počasí včera bylo takové a takové v jižních Čechách. Takýmto způsobem pravda, nebo globální události nikdy nebyly a nebudou komunikovány. Můžeme si vzít příklad například Kristus Ježíš, jakým způsobem komunikoval komplikované věci v podobenstvích. A spousta lidí nechápali, o čem mluví. Že? A Ježíš jim v podstatě jenom odpověděl, kdo má uši k slyšení, ať slyší, kdo má oči k vidění, ať vidí. Takže asi tak nějak pravda nikdy nebyla komunikována přímo. A jsou k tomu určité důvody. Další události, která proběhla nedávno, myslím, to bylo včera, ve zprávách, Světová zdravotnická organizace World Health Organization vypustila zprávu, a v té zprávě v podstatě se říká, že původ koronaviru pochází od zvířat, ale není možné zjistit, kde to počalo, kde byl nulový pacient, první pacient. Způsobem, jakým to napsali, je dvojí samozřejmě a mají pravdu, protože koronavirus pochází z viru ze zvířat, ale samozřejmě neuvedli, že tento virus byl modifikovaný geny, které byly implantovány do tohoto viru, aby mohl být přenosný na lidi. Ať už to byly myslím, že tam byly 3-4 viry, geny HIV a potom nějaké další geny, které jsou nezbytné na to, aby koronavirus mohl žít v lidském těle. Takže nějaké geny lidských organismů. Takže způsobem, co řekla Světová zdravotní organizace, je pravda. Člověk na to nemůže prostě nic říct. Jako mají pravdu, pochází ze zvířat, ale samozřejmě řekli, že to politicky citlivé, že není možné zjistit, kde
a kdo byl první nulový pacient. Další, jakým způsobem, samozřejmě způsobem, jakým pravda je komunikována lidem, člověk s tím může nebo nemusí souhlasit, ale my to nemůžeme ovlivnit. My musíme najít klíče a pochopit, jakým způsobem zprávy jsou komunikovány. A pravda musí být komunikována lidem a lidem musí souhlasit, dát souhlas s tím, co se plánuje. Pokud souhlas se může dát mlčením. Jo, když lidé neodpoví, tak plány mohou pokračovat. Věci je dobře, lidé ale neví, oni nejsou schopni dekodovat zprávy.